Představte si, že vaši hosté vstoupí a okamžitě je obklopí příjemná vůně, která navozuje pohodu nebo stimuluje smysly. Aromaterapie může být klíčem k nezapomenutelnému zážitku. A slevové poukázky od Bevit jsou vaším tajným ingrediencí k úspěchu. Nabídněte poukázky na aromaterapeutické balíčky nebo jako dárek k výročí. Ukážete tak, že se o hosty zajímáte a jste ochotní pro jejich spokojenost udělat něco navíc. V dnešní době plné konkurence je důležité vyniknout. Slevové poukázky na produkty Bevit mohou být tou správnou volbou, která vás odliší. Pleky. Co třeba pobyt spojený s aromaterapeutickým workshopem? Pokud se vaše zařízení spojí s uklidňujícími vůněmi, zákazníci se budou chtít vrátit. Slevová poukázka jim při odjezdu připomene, že u vás bylo nejen hezky, ale i voňavo. Využijte poukázky jako efektivní marketingový nástroj na akcích a festivalech. Lidé si tak zapamatují vaše zařízení jako místo, které nabízí něco víc. Využijte sílu přírodních vůní a posuňte své podnikání na novou úroveň z Bevit.